Ahoj, opět se hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Benny Pitomec je připraven k výkonu služby. Benny, vítej zpět. Já jsem od minula odklikl kolo akorát a lesní elfové nám nabídli mírovou smlouvu, takže jsem to přijal. Ze dvou důvodů. Za A chci mít tady klid teďka chvíli na severu. Maximálně budu s Bretoncem asi tady hrát a za B já nemám zájem o tyhle ty země. Jediný zájem bychom měli v případě, že je chceme zničit, srovnat se zemí, a toho já schopen nebudu v aktuálním stavu zde, co jsme s těmahle dvěma armádama. To jsou armády obrané, které tu jsou jenom aby zajistili bezpečné bydlení našim obyvatelům zde. A nedocházelo zde k nějakým nesmyslným bojům nebo něčemu takovému. Takže jo, to je cíl zdejší. Benny, jeho působení v rámci agenta, dříve se to tak říkalo, že jo, teď je to hrdina, tak úplně nějak nevyniká v tom a já si myslím, že asi ho v tom nebudu ho v tom nechávat a přiřadíme ho tady k Penny. Tak a tobě dáme pro... nemusíme. Můžeme normálně verbovat asi. Nemůžeme, tady nic není. Shite, ok. Tak to uděláme takhle. Z tebe prostě uděláme normální podpornou armádu, protože ona je slabá, nic neumí v podstatě. A jo, necháme jenom takhle, aby byla podpora, jakože podpora. Tak, zde máme vás, verbujeme teda globálně za jedno kolo to bude, takže už si můžeme dovolit naverbovat i tyhle ty speciální jednotky. Výborně, a naverbujeme jich asi více? Škoda, že se tady neukazuje ještě nějaký jakoby budoucí náklady na udržování té armády, abych se to nemusel počítat v hlavě sám, protože a odečítat od téhle částky, taky otravný. No, to je nějaké 480, 600, 720, 730 řekněme, 910, 920, ok, plus teda tohle ještě. Já nechci zase úplně přijít o příjmy, i když získáme nějaký peníze, tak to asi bude v pořádku. A... tak, balance to dáme, výborně. A příští kolo mu hodíme ještě nějaký tyhle sty. Nebo můžeme zajet sem a hodit mu. Ne, hodím mu. Obyčejný tady. A... on dostane něco od samíka, uvidíme, to nějak vymyslíme. My se můžeme vylodit kde? V podstatě jenom zde. Hele, tady se nám nějak už šíří ta naše nákaza. A... Pojďme podél sama teda, protože sam... Hele, schválně, jo. Ono to nepůjde, podle mě. Jsme jakože tak na kraji. Zkusíme to vzít, jestli tam nebude žádná bitva v tomhle zrovna. A já s ním mám jiný postavení. Tak nevadí. Tady se mi pokusili zabít Charlieho topiče, takže... pojďme pryč. Tohle stále není zabrané, anebo jsou tam skejveni. Jedno nebo druhý. Nic jiného to být nemůže. Druhý pokus o vraždu Charlieho topiče. Nebo Charlie topičové možná. Dopadl neúspěšně. Získala schopnost klikař. Je to klikařka.
Benny Pitomec, no, takže ty se začneš soustředit na boj, no, chlapče. Z tebe agent nikdy asi pořádnej nebude. Tady vylepšíme ještě tohle. Tady jsem to celý nějak reorganizoval a už vůbec nevím, jak jsem to chtěl. Náklady na stavbu 10 pro všechny budovy v této oblasti, provincii, základy na jedno k verbování, OK, tohle zrušíme, děkuji. Tohle zrušíme, tohle vylepšíme. Tak, tady máme, necháme zatím bejt. Máme tady všechny jednotky naverbované, to je nádherný. Alhaik jsem přesunul armádu. Část, z částí utekl zase sem. Nebo tady verbuje novou armádu, tou hlavní jel zpátky sem. Zajímalo by mě, jestli oni mají nějakou možnost se zbavit té zátoky. Nebo jestli jim to nějak ubližuje, kromě toho teda, že to je... Že mi to vlastně pomáhá, tak jestli jim to nějak ubližuje, asi ne úplně. Chceme verbovat... Počkej. Co dáme pryč? Tebe dáme pryč. No, on má 17. Počkej, tak to nebudeme zase tak přehánět. Tebe dáme pryč určitě. Jednoho dáme pryč. Abych sem potřeboval ty hlubinný stráže spíš naverbovat. Jednoho dáme pryč, to dáme dva regimenty, takže tam bude pět míst, minimálně pět míst. Má nějakého hrdinu? Nemá žádný hrdinu. Pět míst minimálně, to znamená truchlivý děs, Prometean, oživený kolhnátí, to jsou tři, čtyři, prašivý psi pět. What is your demand? Proč ne? OK. To by šlo. S tebou nebudeme nic prohledávat, Araneso. Nechci způsobit nějaké nepříjemnosti zde. Robin, nesmrtelný, ano, čekám na to, Bůh ví jak dlouho. On má jaký level? 2? OK, zkusíme to. Je na to 34% šance. Je klikař, tak... Voda je fakt klikař. No nekecej. Výborně, založit po... Dáme zranit? Ona je hezká. Ale zatím budeš agent, holka. Zatím budeš agent. Estelle, můj... Ne. Ty jsi moc vzadu tady. Pojď víc vepředu, aby se měla blíž tady k tomu přechodu. Tak. Zakempíme. Počkáme. Můžeme něco stavět tady. Nemůžeme. Miraglianu. Můžeme. Chceme. Nevím. Chceme. To je drahý moc teďka. Počkáme. Peníze budeme potřebovat na založení tady tohohle. Ale, útonouci nám vyhlásili válku. To je zajímavé. Já to tedy přijímám. To by mě zajímalo, jak jsou silný. Protože o nich ještě v podstatě nic moc nevím. A Losterikson Kulský nám vyhlásil válku. Skegiové. Skvěle, to se vám vyhlašuje války, když jste takhle někde úplně na druhém konci světa, že? To jsou války. Dobrá, jednoho agenta jsme zabili, můžeme zabít i druhého. Level 1. Jaký má dosah? Sem, půjdeme sem jenom, tak. Tím se posuneme. Nám se dobudou v příštím kole přístavy, což bude docela hezké. Co je pro boha tohle? Talandor skázonosný. To je úžasný. Co tady děláš, chlape?
To fakt netuším a co tam dělá, nelíbí se mi to. Co má za jednotky? Střelce, to je blbé. Magritta, kdy budeš mít přebytek? Dvě kola, budeme mít pět, budeme muset postavit tohle. Cool, musíme šetřit. Můžeme obřat, co můžeme za obřat? Pokladnice. Hele, plus 500, my máme peněz. Kolik? 10 500, provedeme obřat. Máme 12 500. Hezké. Arkan Černý po nás požaduje mír a ještě po nás požaduje 3100 peněz. Není úplně nejslabší, ale zrovna válčí s půlkou světa. Přijde mi, že kdybychom to udělali tak, aby to bylo bez peněz, bylo by to lepší pro nás. Co myslíš, Arkane? Nemyslíš? Smůla. OK, takže Elfak mi tam dělá nájezdy, to se mi nelíbí. No a samý střelce, ne? Se mi líbí ještě míň. Ale nedá se nic dělat, musíme vyrazit. Nemůžeme vyrazit ale se s celou armádou, předpokládám. Ale jsme v míru, tady žádná... Tady nám válka nehrozí teďka. A posádka je tady... Řekněme schopna. Vyšleme, tady to ještě, ne, tady už je to postavené. OK, dobrá. To je jedna věc. Druhá věc je příští kolo tady. Tady nic. Yes. Setting sail. Let us ride. Tak, že pryč. Pryč. Dej mi. Dej mi. Asi mi dáš všechno, hele čeče. Jo, dej mi všechno. Kromě sirén. Tak. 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 To vyšlo. Nevím, proč jsem dělal ty kanóny. No, uděláme z něho podpůrnou armádu. To jako to zas vím. To zas jako on nezůstane bez práce. To ne. Jen... Pojďme se stáhnout. Nebo pojďme dělat nájezd. 50% to už nedáme. Dáme. Pojďme to je ale znamená vyhlášení války zase na druhou stranu. Chceme už teď vyhlašovat válku? Mohli bychom. Tady se schyluje, tady je teda velká armáda, tady je zhluk, zhromáž, verbují, snaží se. Zde je armáda barona křižáka, okej. Ty můžeš útočit na jednotky a můžeš zakládat pirátskou zátoku, což nezaložíš. Hele, už jenom minus 995%, to je krásný. Za pár generací to zvládnete. Se drží taky z dosahu ten šmejt. A ty jsi co zač tady, prosím tě. Kapitén? Pojďme se posunout semhle. Jenom si tak lehce posuneme. A s tebou... Hejde jít? No, já taky nesnáším to teplo. To mi nemusíš říkat. Moc dobře vím, co myslíš. 12 000 máme stále, tohle stavíme. Co chceme postavit dále tady? Chtělo by to něco... Na verbování, pravděpodobně. A pravděpodobně hlubinných stráží, to znamená tuhle sérii budov. Dvě kola verbování. Hmm.
pojďme udělat takhle teďka. Teďka to pojďme udělat takhle. Nákazu, já nevím, jestli to úplně zvyšovat, jestli to právě spíš jako nenaštve tady ty okolní frakce ještě víc a spíše to nevyprovokuje k útoku na nás, což se mi teďka úplně nehodí, kdyby na mě zautočili na severu a nechci to riskovat. Stále na mě dělají nájezd a už se přiblížili k našim jednotkám, takže bude bitva ještě. Výborně, jednotek má málo, ale má lučišníky, což budeme mít hnusný ztráty a budeme muset útočit, to se mi nechce. Ale co se dá dělat, nemůžeme si dovolit tady mít nájezdníky. Ještě jsem si chtěl podívat na diplomaci, protože s upírama máme... Kdo nám to vyhlásil tu válku? Skegi a... Utonulci. Vy jste roztomilí. Ne. Oni nechtějí. Já bych docela rád obchodoval, my máme spousta surovy na obchodování, ale prostě nikdo s námi nechce obchodovat. Co je? Helebron, your timing is poor. This is beneath me. Sacrificing the vampires, hags and ghosts of this. You are nothing. Nope, trhněte si nohou, mě to nebaví. Tak a ještě prve se mrkneme semhle, protože tady je to důležitější. Pojď sem. Osadíme se. Výborně. Nákaza je tady velice nízká, což je problém. Ale někde začít musíme. Takže to se nedá nic dělat. A my vyhlásíme válku Alhajkovi. Jsou oni ve válce s nima? Nejsou. Ve skutečnosti mají velmi dobré vztahy. To je hnus. To je velký hnus. Jsou spojenci s nima. Nejsou. Trpaslíci. Obraný trpaslíci. Šajt, to není dobré. Budeme muset oblehnout tohle. Ideální by bylo tohle zničit. Jako první. Tohle zničit jako první. Okamžitě, bez boje. Bez přípravy. Což bude docela asi složité. Třeba vyhlásí válku oni nám, uvidíme. Zatím se hodíme do postavení. Jak je tam tom tady? Minus 5. To není úplně ideální, ale s tím se dá nějakým způsobem pracovat chvíli. Z budov, kromě tohohle, asi úplně nic nechceme. A teď nás tedy čeká bitva. Zde vyhlásíme ti válku, jasně. Já to bojovat nechci. Ještě, že to máme takhle, protože ty lušišníci by nám naživo asi docela dali na kokos. Oni nám dají i tak asi, ale... naživo... by nám možná dali víc ještě. Věrnost máš dobrou, doplníme jednotky. Věrnost máš dobrou, ale jednotky se doplní sami. Věrnost zvedneme tedy, abys měla na desítce. Cool, ty máš 10, cool. Já vám děkuji, dámy. Holky to tady hezky vyřešily. Co ty máš teďka za jednotky? Truchlý výděs, oživení kolohnáti a prometeání hnící. To je zde oživené kolohnáti, truchlý výděs. Výborně, tohle ti dáme. Tak a ty... Vy podpoříme normální... Zatím tohle. Tak.
Hele, to je nějaký asi lepší. To neznáme. 32%. Je to klikařka, ale že by to byla až taková klikařka... Není to taková klikařka. No, co se dá dělat, za pokus to stálo. Jdeme dál. Starobylý poklad, přestože byla naše výprava velmi podnikavá, narazili jsme na jisté dilema. V našem majetku se tak nějak objevila velká pískovcová socha posetá drahokamy. Je příliš velká, než abychom si ji mohli odnést jako celek, ale její ozdoby vypadají velmi ceně. Je také posetá glyfy, které varují před strastmi, jež čekají na každého, kdo s ní bude zacházet nepravě. Nejspíše jsou to ale jenom keci pro méně odvážné piráty. Budeme symboly ignorovat a vezmeme si drahokamy? Nebo si radši dáme pozor? Strážci, to je kdo? Hele, peníze máme, nevím, kdo jsou strážci, ještěřiňáci nebo něco? Nebo tyhle, když je to nějaká socha, čeho, co to je socha? Socha, pískovcová socha, to by mohly být nějací Tomb Kings. Špatné znamení. Tak. Nová technologie je vyvinutá. Teď nastává opět, jako vždy, nekonečný výběr další technologie. Co takhle? Toho nového admirála konečně. Minimálně to můžeme odemknout, si myslím. Tak, Firus, kam zmizel, kam, kde, co? Kde je Firus? Můžete to zkusit znova, 32%. No, máme 13% na zranění hrdiny, to není úplně... ideální šance. Co kdyby třeba... Ty bys neměl větší šanci? 47%. PT, nebyl PT náhodou chvíli? 73%. PT, ty jsi šikovnej. Ty jsi nám hezky zahrál, PT. Tak, to by... Probudit mrtvé. Jo, chci. Děkuji, probudíme mrtvé. Tiadadá. Probudíme mrtvoli. Tiadadá. Jo, a ještě probudíme nějaký. A to je na nule. To byly 4 regimenty. 4%. To znamená, hele, zkusíme tohle, palubní raubíři, bombardíři, tohle jsou ručnice, průrazné střelivo, výhoda proti pěchotě, speciální střelná zbraň, střelivo 9, zkusíme je. Tak a jsme na nule, takže se to bude jenom zlepšovat, určitě, že? Dobrá, ne, je tady Firus, tak Japato. My jsme ho neviděli. To není sídlo, no. Pirátské. Nebo není to přístav, takže tam nemůžeme založit. Ale můžeme si pohrát s jeho armádou. Neúspěch. Sakryš. Pojďme se přesunout tedy. Na tebe jsem teďka zapomínal trošku, Araneso, ale teď na to není vhodná chvíle, to se omlouvám. Budeme muset se pohnout. Budeme se muset pohnout, tak. Tady se něco stále děje. Co se tady děje? Raději to vědět nechci. A vy holky, pojďte zpátky se utábořit. Jo, pojďte se zpátky utábořit. Čeká nás další kolo. Čekej. Ale jo. Čeká nás další kolo. Jo, úplně jsem zapomněl, že mám i tohle sídlo. Hups. Ono to vypadá vyrovnaně.
Ale my bychom to nedali, já si myslím. Dvacítkový šlechtic a čtyři hrdinové. Jako ta většina armády je úplně nic, jo. My máme lepší armádu, ale ty hrdinové. Schválně, uděláme hokus pokus. Rychlé uložení. Okay. Já si myslím, že osobně bychom to nedali. Statečná porážka. Vypadá to, že ani automaticky to nedáme. 478 zabitých? Jenom 6 zabitých? Holky, nemůžete si to rozdělit rovnoměrně? Dobrá. My se pokusíme to dát ručně. No, tak bitku si tedy pokusíme vybojovat sami. Akorát my nemůžeme rozestavit vůbec. Můžeme, můžeme. Mě to z nějakého důvodu přesunulo. Dobře, tak jo. Nic. Samozřejmě chceme asi co nejdál, vzhledem k únavě. Pojďme se postavit sem. Pojďme se postavit sem. Máme nafouknutý mrtvoly, což nám poskytne určitou... dávku. Já nevím, jestli si je nechat až do souboje, kdy budou ty naše jednotky uzamknuty v boji s jejich jednotkama, anebo... nebo je takhle překvapit někde. Myslím, že to překvapování nefungovalo úplně ideálně zatím snad v žádném případě. Takže... pravděpodobně necháme asi zde pro případ, až budeme v souboji. Bude se tady bojovat muž s mužem, nebo spíš zombie se zombie. Tak. A jo, co máme zde? Truchlivý děsi ještě. A dva regimenty vás. Vás postavíme sem, zahajme bitvu. Nevidím to vůbec světle, nadějně. Myslím si, že tohle z toho není něco, co vyhrajeme. Zvlášť ten možíř tady je takový nepříjemný. Ty musíš využít a pálit netka na střelce. Jaký oni mají dostřel tělensti? 90. My budeme muset asi jít vpřed. Zrovna pěchota se mi skryla teďka. Okej, okay, tady... mají psi prašivý, to není dobré. Palta na ně. Jim nic neuděláte. Palta na ně. Palta na ně. Máme jenom jeden moždíř, což je málo. A oni mají ještě palubní střelce. Vy se zaměříte pak na palubní střelce, jakmile ježišmarja, co ono tady má. Tam lítá na něm. Ještě jednu salvu na ně a pak zaměříte ty jejich palubní střelce, protože ty nás budou mít do střelu za chvilku. A já se jich potřebuji zbavit poměrně rychle. Tak a tady budeme mít hlubinnou stráž. Což
není zrovna ideální. Vypalte na ně. Má. Proč oni mají dostřel až sem a oni jdou zblízka? Přitom nemají. What? The actual fuck. Ty máš doplní munici. To není dobré. Let it begin. Tady mají tohle truchlivýho děsa, což je velmi špatný. Zautočte na něj. Vy se přesuňte sem. Vy na něj hoďte salvu. Vy to kontrolujte tady, protože zautočíte na tyhle sty. Levý křídlo stále nedorazilo. Vy na ně dejte pal. Vy se zkuste protáhnout sem. Vy, ty truchlivý děse. Tam to bude potřeba. A aktivujte tohle. Tak. Zautoč na ně, zaměstnej je a ty tam zatím dojdeš. No, výborně. Vy zautočte na ně. Vy podpořte střed. Vy zpět. Pal. Na to jejich šlechtice pal. Pal, říkám. Oni jdou na blízko, palte. Zpět dozadu. Co se tady děje? Tady se toho děje moc. Sirény to mají blbé. Vy zautočte na ně. Vypalte na něj. Vypálíte na něj, v pořádku. Tady je to dobrý. Holy what? Jakože jsme ztratili skoro všechny. What? OK, tak to jsem nějak nepostřel. Stáhněte se. Yep, tady dostáváme taky na frak. Od těch hrdinů dostáváme na frak. GG. Konec. Consider it not.
Konec. Ano. Přesně, jak jsem předpovídal. Automatika teda by dopadla líp. Ale tohle... Tohle asi úplně vyhrát nešlo. By mě zajímalo, proč jsem přišel o celý ten regiment těch sirén tam z ničeho nic. Byl to tím, že šli čelně proti těm hlubinným strážím. To nebylo dobrý spojení, ano, ale takhle rychle šli do háje. A nezbývá než doufat, že to nezabere. Což se taky děje, ale ona to jenom vyplenila. Jo, asi. OK. Vyplenila to. Výborně. Změna plánu. Silostra Dyrfin. Byla na tebe vypsána odměna. 1 000 000 dublonů. 1 000 000 dublonů. Za tvou hlavu. Živou či neživou. Já, negativní dost. Je, shite. Dobrá. To znamená... Že Aranessa Soldspite. Kudy máme? All bones on deck. Voyage on. Musíte počkat, Bretonci. Je mi líto. Střetneme se někdy jindy. Dobrá. Máme ještě chuť něco stavět? Asi ne, peníze necháme. Mám chuť spíš verbovat, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně pro dnešek, ano, pro dnešek je to vše, koukám na čas. Pro dnešek je to vše, příště snad možná uvidíme, to zkusím trošku popohnat, no. Já se to vždycky pokouším popohnat, odehrát kola a tohle, jenže vždycky se stane něco zajímavého. Teďka se teda nestalo, tenhle díl jsem měl si zahrát sám, ale hold jsem byl v nahrávací náladě a měl jsem čas, tak jsem natočil 2 díly po sobě. Jo, protože je to ale skutečně vše, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.